Čau lidi, vítám vás už dnešního videa. Tak je to tady slibované video, je to Mass Effect 2. Bohužel jsem přepnul, musel jsem, začínáme až teď, to jsem si už vybral, kdo chci být. A to potom hnedka řeknu. A přeskočil jsem tu přední video, protože je to sice hezký, ale teda to asi 15 minut, nedá se to přeskočit a není to ani moc zajímavý. Tak teď vlastně sám ani nevím, kde jsme, protože vlastně tam je střih velký. On jakoby umřel a teď ho oživili. Já jsem si zvolil, že se vlastně chci být infiltrátor, takže chci být vlastně takový sniper, dá by se říct. Tohle před náma přímo je Miranda. A doufám, bude to jako sranda, doufám, bez co největších failů, jo. Tak mě mrzí mě, že jsem to musel přepnout, protože je to na dlouho a nechtěl jsem mi to. Tohle jsem já. Jmenuji se Kit Fisto Shepard se musím jmenovat. Vlastně já teď ho oživili a on se teď vlastně probírám. Sám nevím. Sami můžete si to přečíst, protože to nemám v české verzi. Mám tam jenom titulky. Teď už jdem, jak se velkýmu hraní. Sami vidíte, že je to hodně akční hra, že od začátku vlastně musím bojovat. Jo, tady je to, takže. Teď jsem myslím, že tankem. Vidíte, to jsou mé schopnosti, můžu být neviditelný a distribuční munice, což vlastně proráží štíty a trhá na kusy syntetické pole. Vyplatí se, když takhle vlastně zblížíš a jednu ránu. Nemusíme pospíchat, protože štíty a životy myslím, že se tady doplňují. Aby je si furt přebíjet, aby člověk měl ty náboje. Jo, tady už jich bude víc, budou chodit víc. Tohle jsou taky začátečnický, což není nic moc těžkého, jakoby na začátku. Ale jako útok mají taky docela dobrý. Teď musím počkat, jestli mi trochu dohýlnu. Tak dobrý, už mám tady štít a bum, a je to headshot. Ještě nepoužívám schopnosti, ty potom začnu používat. Takhle jsem, dobrý, je to tady prohrál, protože potom jsou tady různý skrytý bonusy a takhle. No, vlastně moje zaměření je spíš takový sniper, je to hodně akční hra. Tamhle to jsou taky potom větší, silnější. Tak nic pro malé děti, takže toho se i já bojím, no teďka se nebojím, potom máte různý věci, které stříte jedna rána, ale tak teď jsme dostali novou zbraň, to se tady nám ukáže, je to granátomet a oni teď budou tamhle různý. Tak je to. Tak to bylo těžký, teď to zase si přeběhnu na pistol. No a vlastně teď se musím dostat až do konce, jo. Dobrý se takhle různě prohlížet. Je prostě různě jít, podívám se na různé záznamy. Tohle je vlastně loď, no, jmenuje se, ne, tohle nevím co je. Potom budeme mít loď, která se jmenuje, takže tady to je ona. A teď musíme hackovat, což přesně ani nevím, jak to je. Takže. No, nevím to, dobře, potom se to bude, zkusíme to znova. Ještě to zkusíme, protože to nevím přesně, jak to má dělat, takže tebe a
tebe. Tak ne, no, tak kašla na to. Ještě to můžeme jednou zkusit. Fakt, to asi budu muset zase zapáknout, takže tebe. Tak ne, no. No, ještě to zkusíme jednou, už myslím, že... Jo, aha. Takhle to teda je. Ještě k tomu je to na čas, což taky není nic moc fajné. No tak ne, to je jedno, kašlu na to, teďka peníze nepotřebujeme, ale aspoň vím, jak se to dělá. Potom toho tady, jo, na druhou stranu. Potom toho tady ještě bude fakt hodně, takže můžu být v klidu. Tady v té hře člověk vlastně neví, co se stane během chvilky. Ahoj, zapal. Podíváme se na to, jak ho zabije, dělej. Wow, tak jdeme dál. Jo, tady mám kámoše, to se to můžu svat. No všichni postřílí. Auti sniperů. No, fakt máte sem co těšit. Četl jsem, že to trvá dohrát, jako když hrajete bez nějakých různých věcí, tak asi 12 hodin. A pokud myslel jsem bez vedlejších misí, jo, s vedlejšíma misemi je to fakt hodně, jo. Bez vedlejších misí je to nějakých 12 až 15 snad. Takže budeme hrát spíš bez těch misí, protože jinak by to bylo na to zdo. Tady ještě musíme dobít a ty vlastně, když takhle zamířím, tak jo, funguje to tady. Teď já můžu dát tak, on ho zvedne do vzduchu a tady na toho použiju tohleto. A teď si dívejte, co stane, já nemůžu proti. Vlastně ho můžu ovládat. Pokud dám tako, tak můžu otevřít takovou bojící plochu, na který si můžu zvolit zbraně rychle, připlnit schopnosti všech na koho ještě. A potom je to fakt hustá hra, jak jsem to tam, hodně jsem o tom četl, viděl jsem taky na YouTube pár videí, tam se na co těšit, no. A potom asi budeme natáčet i Mass Effect 3. To je taky dobrá, to je na náboj je dobrý si brát, protože jich tady není moc. Jo, je dobrý mít náboj, protože potom jsou mise, na kterých jsou fakt nadlouho a lepší je mít plný zásobník. A teď musíme pomoct nějakému chlápkovi, musíme ho zachránit. Jo, tohle je ta Miranda. To vím. Teď nevím, kam mám jít. Jo, jsem, aha. Jo, tady je můj kamarád. Já si vás pamatuju, strašně je to zajímavý. No, tady je vlastně... Já to přeskáču, protože oni to většinou moc neříkají nic důležitýho. Teď musím dát sem a tady takhle zajet a dát tohle, myslím. A tím ho oživím. Jo. No teď se musíme dostat vlastně pryč od toho, protože je to na špatný situaci. Přišel jsem, abych se tady pokusil všechno napravit mimo to, prostřelili mě, jak vysvětlíte tohle. Dobře, na to nezáleží, jdeme pryč. Když to budete chtít číst, tak já to budu překlikal, protože celkově vím o celkou. Není by v celém mě nepřežila.
OK. Jdeme. Co by to bouchlo? Co to tam netkakne? Kašlu na ně. Jo, ale já vlastně nemusím zničit. Vybouchni! A nebo to můžeme udělat tohle. Takže zkusíme použít tohle. Takhle. Aha. Jo, fakt máte sem. Teď asi tenhle díl skončíme, až se dostaneme do tého záchvětu. Ne, některé ty věci jsou dolů, tak asi budeme to dělat různě. Asmi. Jo, to mám rozumno nejde. Je to tu, OK. Fajn, jdeme. Zajímavý, můžeme už jít. Teď zkusíme teda hacknout ten datapad. Jo, to je tohle, to musíme vždycky najít takovouhle věc. Aha. Nesmíme najít na tady ty červený. Teď musím najít teda jedno bílý, oranžovou pod tím, jednu. Tohle a teď ještě jedno a to je... Dobrý, máme to, 3 musí být vždycky. A dostali jsme penízky. 100 kreditů, tak to tam minus, ne 900 kreditů. Lepší je být, já jsem byl vždycky hodnej, tak můžeme zkusit být tady. Hej, počkejte, jo, aha. Vždycky, když jsem hrál, tak jsem byl tady. Jirko, přebiju si. Tak vezmu náboje, protože už máme málo. No, co bych celkově povídal. Tak, a teď zkusíme na vás ty schopnosti, takže tebe, to je takhle, takhle. Na začátku vlastně nějakou dobu čekám se. Takže 3 oranžový, 1 místo a potom volnovičový na začátku, takže to je tohle. Dobrý, tak protože vlastně tady to nahoře vidíte tak, jak to dává dolů, tak tím pádem máme vždycky mít peněz. Tak to něco poslechne a teď zkusíme zase tady to hackování. Zahájit hackování, takže tady. Vás dva. Vás dva. Vás dva. Vás dva. Vás dva. Dobrý. 3. Dobrý. No vlastně tady to nahoře. Tady máme 900 kreditů. Mohli bychom mít i víc, ale protože vlastně s tím ještě se neumím, tak máme jenom 900. Ale ono to stačí. No sice potom ty věci stojí fakt už hodně, ale to je. Si pospíšíme, co tady nemusíme skočit, když se skáče. A teď tam bude ta Miranda asi, myslím. No, myslím, že tak teď to poslechneme si to a bychom to mohli ukončit. Dobře. No,
Takže rozhodně se máme na co těšit, já se teda taky těším. A potom ještě byste mi mohli napsat, co chcete, abych zkusil, jestli Zaklínače, anebo bychom možná mohli zkusit Skyrim, ale to nevím ještě. Takže, čau. Takže čau lidi, vítám vás u dnešního dalšího videa. Tohle není takový normální video, rozhodl jsem se, že uděláme video boj o hrad, což je tohle právě videoka. Pokusíme se v tomto díle, nebo ještě můžeme to i rozšířit tyhle díly, pokusíme se dobít hrad, tam ten, jak jsme se o něm předtím bavili. Začneme tím, že já jsem teda nehrál předtím, protože chci, abyste to viděli, takže natočím. Nejdřív si teda vyprázdníme invent a uděláme si, tomu jsem se myslím, že správně rozhodl, že si uděláme z těch 10 železa, si uděláme železnou hlavu, no tak ne, uděláme si něco z toho ledru, vydám si nepotřebné věci, takže to bude spíš taky hodně bude fakt ten boj. Udělám si ještě nějaký torčky, které se mi určitě budou hodit. Nepotřebuju tohle, nepotřebuju. Dobrý, jo, tohle potřebuju. Právě zkusíme se sehnat ještě nějaký ty pírka, protože potřebujeme pírka rozhodně. Teď to je strašně dokonalý, že si takhle stačí kliknout a vlastně ono se to, jo, a teď si strčíme teda ten meč sem s loadingem a vezmeme si tady ten Big Sword. Já myslím, že on má teda nižší level, ale zase má vyšší útok, protože je to prostě fakt meč na bojování. Jsem strašně rád, že máme teda ty chleby, které se budou určitě hodit. Teď asi necháme to takhle, to je asi nejlepší. Ještě toho nebudeme potřebovat, no a to asi tak všechno. Teď teda je noc, takže se vyspíme, protože jít tam v noci by byla úplně totálně cvokárná, fakt. Mě by to v životě nenapadlo, tam jít v noci. Jo, ono ještě ráno, takže ještě tady můžeme potkat nějaký zrůdy a takhle. Jo a teď přemýšlím, musíme se na nějaký slepice. Ty teda jsem viděl, kde jsou, takže ty jsou tam tím směrem, myslím. Jo, tam tím směrem, protože potřebujeme slepice kvůli pírkům, o to jsem si měl vzít ten lootingovací meč, aby mi to padlo víc, ale já myslím, že to je úplně jedno, jakože zase takový velký rozdíl. To není, jo, je to rozdíl, to je jasný, no, ale myslím, že zase takový ne. Počítejte s tím, že teda nebudeme mít moc těch šípů, jo, takže to bude fakt jako takový hodně hustý. No, vlastně s minimem dobít maximum, tak asi nějak by se to dalo říct. A hodně máte na co se těšit, no. Teď teda zkusíme sehnat ty pírka. A nevím, jako jestli to prodloužíme na 1 nebo 2 díly. A tady nějaký zvíře, ze kterých by mi mohli, jo, padly mi 2. Protože vím, že z jednoho železa a jednoho pírka jsou 4 šípy do kůše, kterou si uděláme. Takže to se mi fakt hodí, jo. Takže už můžeme počítat, že mám, tady pobijeme ještě nějaký zvířátka, protože maso se mi bude rozhodně hodit. Tak, prasátko, ahoj. Bych si s tebou rád to chtěl povídat. Takže maso se mi bude hodit, takže to si rozhodně pobijem. Nechám si jich tady, jo, nechám si třeba 2, nevím, ať máme nějaký taky. Prasátko, dobrý. Teď jsou vlky nechci, ovečka schovaná na stromě, je fakt strašně hezký, ale já hledám slepičky. Teď se tady ještě vrátíme, zkusíme to ohledat. Jo, protože oni ti vlci zabíjí ovce, tak to bychom potom mohli udělat to, že nevím, no vlastně, kdybychom udělali nějakou klec, ve který bychom strčili ovečky, jo, a vlky, tak oni by ty vlci, no vlastně oni by je zabíjeli a mě by to úplně na nic. Hej kryso, ty máš jít po mně, svině, vždycky mě zabíjí, vždycky jdou po mně, krysy, když nechci, aby po mně šli, tak po mně jdou a vždycky mě něco špatného provedou. A já mám, no, takže myslím, že takhle, jo, crossbow bolt, takže máme 12 šípů. Tak teď si uděláme kůž a můžeme se pustit na to, jo. Fakt nevím, jak to skončí, moje šance jsou docela malé podle mě, protože je to fakt velká pevnost, takže to bude, doufám, že to zvládneme do jednoho dílu. Takže
fakt můžu jenom doufat a přemýšlím, že ono je to tam docela hezký, takže když to celý dobijeme a zničíme ty spawnery, který tam jich moc určitě nebude, protože on tam bude vlastně jenom u toho hlavního bossa tam budou spawnery, a jinak tam žádný spawnery jakoby moc nebudou, že tam jsou jako jenom jednorazí bojovníci, takže tam to nějak vyvraždíme a asi bychom se tam i zabydleli, jo, protože toho je taky hodně na nic. A ono je to tam i docela hezký, jo, takže fakt nad tím hodně silně přemýšlím. Luk, ten potřeba nebudem, protože mít nebudem, takže takhle jsem. A myslím, že se dělalo takhle. Luk a takhle. Ne, takže takhle tady se dá, takže dřeva se daly takhle. Tak, ještě tady. Jo, a máme kuš. Takže jdem to zkusit, no. Ještě tady dáme teda přepálit ty masa. Máme tři tady, takže vezmeme si aspoň, no vlastně ono to je jedno, takže si vezmeme všechny. Takže jdeme na to. Čet jeden. No, jo, jeden, dobrý den. Protože potom v noci bojovat tam, to už na to je fakt už na to kašlu, jo. V noci bych tam nebojoval, jo, na to jsem až moc velký strach, protože ono už je to takhle, doufám, že jdu správně. Já myslím, že jdu správně, že je to tam tím směrem. No dobrý, tak když budeme blbě, tak to bude maximálně tak fail, takže dobrý. Jo, jdeme správně, ono tady bylo schovaný za kopcem, já to vůbec netuším, že to jdeme takhle. Takže tady přesně to můžeme vidět. Vidíte tady na tom teda, že tam těch příčin jako není moc, ale oni jsou hlavně silný. Tam zombík umírá, mě ho fakt strašně líto. Doufám, že jste pochopili moji ironii. Takže jak by to nebylo vůbec vtipný. Takže teď se nažeru. Zase budeme stejnou cestou asi. A případně můžeme zkusit to, ono lepší bude, když si mě nevšimnu zase, jako minulý. Dobrý. Ne, dobrý, zlej, tak to není dobrý. Už po mně jde, tak pojď. Teď se na tebe vzal jsem si na tebe bojový meč. A žádný zase zlato ani nic podobného. Tak jo. Takže vezmeme vlnu, kterou máme tady u sebe nejblíž. Tady to zacpem. Dobrý. Ne, já to nevylezu, já jsem prostě úplně lamka fakt. No já to fakt nedám, jako já jsem strašná lamka, víte? A jako to myslím vážně, protože tohle ještě při tom, jak se mi to tady seká, protože se tam nahoře dějí věci, které se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. A jsou jenom ve špatný věci pro mě. Takže takhle to tam vezmeme a jdeme na ně teda. Jdeme to aspoň zkusit. A je tady už, jo. Ne, ale kluku. Víš, že jsem úplně hodnej. Když chci jenom zabít. Tak pojď. Tady bude takhle zakampingovaný. Juhu, počkej, cílíš ty vůbec? Takže tam v tom jsou spawnery, jo, tak to víme už. Takže tak budu takhle sajít, ale docela dobře by se na tom takhle viděl nějaký ty umři. Že mi tam spadej. Se tam spawnuju, hej, jak to už mě nemůžu mátit, to je cheater. Já jsem si říct kompáč, hej, počkej, odkud do mě jde. Ty vole, umři, to chci, au. Teď zase spadne ten. Hej, ten přesně, ale docela dobře se na tom vykempí zase kosti. To byl párkrát praštěm, jdu zase dál. Já kdybych věděl, kde se spawnuje ten. Jo, je po něm. A mám s něho dia. Ty takových levelů. Ty, to až 4 dia. Tak to je hodně hustý. Kde je ten hnusný spawner, který tady celovně prudí s nima? Neříkej, že spawnoval on? Já bych se ani nedíval. Tamhle truhla tam je. Tak tohle je, lidičky, pánové,
hodně úžasný, jo. Dostali jsme životy, levely, takže okamžitě jdem si tě vylevlit. Super, fakt jsem nadšený. Takže na tobě přemýšlím, že si dáme Fire Aspect, který se mi fakt bude hodit. A ještě si tě, no škoda. Tyjo lidičky, dámy a pánové, jsem nadšený, protože on spawnoval ty zombíky. On asi je spawnoval, když si to tak vezmu, tak tady není žádný spawner, jo. A nahoře ještě k tomu máme truhlu. Tak tohle je hodně hustý. Dobrá odměna, se kterou jsem spokojený, jo. Počkej, dámy a pánové, máme tady dokonce i jídlo, počkej. Tak, to není zase tak dobrý, ale... Teď zničím tu truhlu a chci se podívat, jestli na to truhlu ještě něco není, jo. Takže rozhodně si dobijeme tady tu pevnostku. Tentokrát se mi to podařilo, sami jste viděli, že on byl v taký blbý pozici. Až taky se mi... druhá. A ten... Co to je? Hele lidičky, dámy a pánové, sami si můžete vidět, všimnout, že to tady není vůbec bezpečné, protože jsem si všiml, že je tam TNTčko, takže kdybychom tam dole něco udělali, tak to chce jí bouchnat. Tak mi bouchnou tady ty dia. Aha, stačí rozbít jedinou tady tu turčku a bouchne to tady. Takže dámy a pánové, jak můžete sami vidět, vůbec to není nebezpečné, jo. Tamhle. Takže čau kluci, jo. Takže jdem si to. Trefa, dáme a pánové, vidíte, teď se to nabíjí, teď už to má nabitý a teď do něj střel, protože on má... Boom. Dobrý, trefa. Tak rozhodně to tady jdeme prozkoumat. Takový dia, fakt lidi, úplně... Máme ještě k tomu... No, truhlu ani ne, ale jako máme spoustu levelů, jsme s ní dostali. Úžasný tohle. Teď se podíváme po této, protože tuším, že by pod ním něco mohlo být. Tak nějaká pas nebo něco tomu podobnému. No to je jedno. Takže teď si takhle stoupneme sem. A tady je jeden. Teď si takhle stoupneme. Ahoj kámo, ty nás nevidíš, fakt mě nevidíš. Pic. Ty jsi ale vůl. Ale začíná noc, no tak. Au! Ty jsi na mě moc dobrý, tak pojď na můj Fire Aspect. Tak teď si teda upgradenu ještě a asi půjdeme už domů, protože skočíme se domů vyspat, protože tady fakt nechci bojovat v noci. Pardon, že jsem takový strap, ale ono to není bezpečné. A nerad bych to failil, takže já jsem tady na to opatrný. Dobrý. Už jsem se lekoval. Auto jsou... Ale dámy a pánové, sami... Ne, krysy nesnáším. Takže pojď. Pánové, můžeme doufat, vidíte sami můžete se podívat na mapku, hrát je plný věcí, takže teď musíme co nejrychleji doběhnout domů, použít si tam všechny super věci, 20 dia lidi. To je úžasný, vidíte sami, že prostě tady to se vyplatí. Tenhle díl je fakt dobrý, 20 dia plus ještě nějakých, kolik, 15 levelů. Tyhle bossové jako bývají těžší, jo, já jsem čekal, že to bude nějaký fakt hodně těžký, jo. Ale sami vidíte, že stačilo by zničit jednu redstone točku a celý by to tam bouklo, protože nahoře by ty redstone točky byly napojený na TNTčka, jo, což jsem tam sám viděl, jo. Takže to bylo fakt fos, jo. Tak já myslím, že pro dnešní díl by to bylo všechno. Dáme ještě teda jeden díl, kdy dobijeme všechny ostatní zombíky, všechny ty ostatní fufu z rudy, které jsou tam. Ale to teďka ne, protože teď jsme teda fakt jsou nadšený z toho, co všechno jsme získali. Sami si můžete všimnout, máme diamanty, CDčko, Nature Scroll, máme tady speedy, máme ještě nějaké jako další věci, jídlo jsme dostali, fakt úžasný, takže čau lidi.
Zdravím vás lidi, vítám moc já jsem Kid Fisto, budeme točit normální let's play. Momentálně, jak jste si mohli všimnout, tak je to Jackbox. Budeme mít ještě channel s jedním kamarádem, no možná i s vícem. A budeme ještě točit let's play z Mass Effect 2, případně Mass Effect 3 a jiný druhy Minecraftu. No a to bude taky tak uvídací video. A tak se těšte na příště.